Teď jsem přestal šlapat. Teď dodáváš do sítě, jo, jako elektřinu, když začneš. Já s ním to nemám. Zdaníme ho. No, si poznáš přítela, víš. Takže teď nešlapeš, ale do těchto samo žene, že jo? Jo. Ty to přičí za mě. Jsem třepat. Cože? Když vám to nahoře, tak je začne, tak se třepat.